Můj tata je mrtvej. Tvůj tata je mrtvej? No, jak jsi zmizel na 1 rok, tak my jsme měli takovou akci. No, to je to. Sofio, tak já sakra, ty tak mám rád. Je to taky pro mě. Deus teda. Tak na to čekáme, Sofie. Utíkáme. A nechceš tady být? Jak tady? Ne, sakra, najdeme si nějaký nový dům před Sofie. Tady to... Sakra, to je zavřený. Tak. Promoc teraz. Neboj se, Sofie. Tak, dobře. Tak pojďme, Sofie. Počkej, já ty vezmu. Firma je... Post. Ty normálně... Budu jenom hledat dobytek, normálně, v momentové. Firma je...